Zdravíme vás, dámy a pánové. Krásný dobrý den všem. Vítáme vás u videa čistě edukativního a fyzikálního, možná trochu showmanského. Mám tady dneska Tomáše, a co by Tomáše zajímalo? Mě by třeba zajímalo. Počkej. No, ukaž to. Mě by třeba zajímalo, No. jakou... Počkej, tam bylo vidět. Ještě jednou. Dámy a pánové, mě by třeba zajímalo, jakou rychlostí padají předměty. A tady Luboš, ač leží na zemi, tak je schopen nám to dneska vysvětlit. Je to tak? Se, no, tak nebude to úplně na mega úrovni, taky všechno nevím, ale to, co se vám hodí do střední školy, vám dneska vysvětlím. A nemusíte se bát, já jsem tady asi 10 minut bojoval s tím, kolik švadlen. Prostě. No, on nic neví. Pojďme radši na ty kamery. Jdeme na to. Tak tam podrž, jo? Teď točím, Tak. teď se točím. Dneska uděláme něco, na co možná někteří z vás nejsou zvyklí. Vysvětlíme si, jak to funguje. Takže, pád kamene. Nejsme ve škole. Já to dělám tady pro Tomáše. A prostě Tomáše by zajímalo, nevím proč, jak velkou rychlostí padá kámen z výšky 45 metrů. Výška je zvolena naprosto náhodně. Nikoliv proto, aby nám to hezky vycházelo. Tak. Já jsem spíš myslel, že třeba jsme zkoušeli něco házet z paneláku. K. H. Jako height anglicky. Jako kámen česky. Moje jako metr. OK. 45 metrů. Tak. Že lidé pochopili. A vysvětlíme si, kolik to bude a i proč to tak je. Tak Tomáši, A je. teď se to ukaž. Tak nějaký odhad? Já si vždycky musím zamyslet. Jo, v pohodě, ať vem si čas. Ne, cože to tady? Ježišmarja. Hele, tady stojí prostě. Ne, můžu to říct vlastně myslím. No povědej, no sorry. Je tady prostě výška 45 metrů, takhle dám kámen, pustím ho, on padá. Otázka, za jak dlouho spadne, nebo jakou rychlostí? Jo, to je dobrá otázka. Tak můžeš klidně obojí, No tak... když jsi naběh. Mě zajímá víc ten čas teda, jo, ale klidně i tu rychlost. No tak to je rychlost je pak nějaká konstanta, kterou nevím, do který nějaký čas prostě padá, takže ten taky nevím. No, takže já plásnu, že to padá 45 metrů, vystupím takhle u dědy z bytu. No, jedna, no, zkusí to. 21, boom. Říkám 3,2 sekundy. Vteřiny. Dobře. 3,2 vteřiny. Napiš to tam. Mám to jako typ napíšu. No, napiš to někam na stranu, jo, ať se nám tam pak hezky píše. Ještě bych teda dodal, vím, že jsi to myslel asi dobře, řekl, že rychlost je konstanta a já bych řekl, že se nám bude hezky měnit v průběhu času. To jsem myslel, ale jako... Konstanta je, že je něco stejný. Dobře. V pohodě. Tip 3,2 sekundy, v pořádku. Zeptám se tak jako rychle, třeba z 5 metrů. Asi míň, ale tak... No jasně. Vteřinu. Což nedává smysl, já nevím. Já na tím nechci přemýšlet, protože pak si uvědomuji, jak blbý to je. No, dobře. Tak nějaká představa? Jakože dobře, asi ti budu muset prostě to vysvětlit od začátku, což je v pohodě. Já jsem to taky nevěděl. Už dám víc. Dej to víc. Já tady nechci zdržovat diváky samozřejmě, ale dám víc. To je málo. Počkej. Počkej. A je, experimentátor. Je ta hmotnost důležitá, nebo ne? To zjistíme. Počkej, tak já si to všechno prostě vyzkouším. Jako to nezbývá, můžu ho to Tak hmotnost, já nevím, tady máš prostě papír a magnet. Proč nevezmeš papír? Tak, hmotnost nezáleží. A co papír? Vysvětli to našim mladším divákům. No, tak záleží, no. No počkej, ale když ho zmuchlám, tak má pořád stejnou hmotnost. Ale tak teď to dáš, to. Ale počkej, později to trošku. Spod mysle, jsem slabý. Tak už nevím, tak si ještě. Ne, už Ne? nedra papír. A tady ten je pokreslený, tak bude mít větší hmotnost Ne. ještě, co? Co si tím chtěl říct? Hmotnost teda hraje nebo nehraje? Ne, nehraje roli, a to zjistíme. Proč? Jo, No proč? ne. Tady, Takže hraje roli tady to, co se říká, odpor vzduchu. ano, co je těžší, kilo železa nebo kilo peří? Tvoje máma, ale když ti spadne kilo železa na nohu, tak pojedeš do nemocnice, vole.
Jo. Tak se Dobrý. pojďme vrátit tady. Jo, já to možná, nebo jestli tam chceš Asi něco... Dobře, já už jsem něco No. napíšu, prostě se domů třeba. OK. Hlavně, ať se někam posune. Ale tady nestravíme mládí. No, to už dlouho Nebude nebude. narůst třeba fousy za to. Chlapče, ještě si uděláme takovou jako vsuvku. Co je to rychlost? To s tím teďka, jako souvisí to s tím? No, chápu, no. Co je to rychlost? Jak rychle se něco pohybuje? Jsme moc neřekl. No, já vím, no. Za jakou dobu se těleso dostane z bodu A do bodu B? Ne, ale počkej, to jsem ti řekl za jakou dobu. No tak jako, Pydrž. náhodou to není špatný nápad. Ne? Není to Tak špatný soudržím. nápad. Ne, dává to smysl nebo ne? Počkej. Ale já ti řeknu ještě něco. No, souvisí to se vzdáleností a časem. Vzdálenost a čas je rychlost. Oba dva se dostanou do toho bodu do A a B za stejnou dobu. No, tak Tak vlastně se snažím říct. Nevím, ale diváci. jeden je diváci. rychlejší. Aby jsme tady nestrávili to mládí. To je jenom taková věc, mě to přišlo strašně zajímavý. Rychlost je změna polohy v čase. Takhle mi to sejmulo. Jo, nevím, jestli vám to dává smysl. Ještě jednou. Že rychlost Ano. je změna polohy v čase. Jo, tak. Za hodně krátký čas, jak se hodně málo posuneš, Aha. tak takovou máš rychlost. Tak může to být i za hodně, jako za velký čas. Jo, ale když máš potom nějaký jako hodně křivočarý pohyb, tak je Jasný, lepší se rozumím. koukat na ten hodně malinký úsek. Rozumím. Chápu to. No. A já jsem to smazal. Máš všechno. Tip. Tip. To je jedno. Tak, hele, abychom se někam posunuli. To říkáme Ano. jako po několikátý. Je to tak. Moc jsme se neposunuli. Tak když jsme si řekli, že, Ale to vám snad nevadí. že udělali jsme pokus, kde máme kámen, který má 1 kilo a kámen, který má 1,10 kg a pustíme je. Tak záleží to na té hmotnosti? Nebo proč padají? Ne. Proč No, nezáleží. Samozřejmě, budou tady nějaké nepřesnosti. Doufám, že se z toho nepoděláte. Jestli máte chytrý keci, můžete jít tamhle k sousedovi vedle. On se určitě rád poslechne. A hodit mu 10 kg. Hodit mu 10 kg na nohu, no. Bude mít teda dost větší než já. Tak, co bys řekl? Proč padej? Gravitace. Gravitace, víc toho taky nevím. Jo? Ale tak to stačí. Ale určitě na ně působí... Jaká na ně S tím působí bychom si síla? v praxi užili. Gravitace Země. No jasně, ale na tenhle menší kámen působí menší síla. Na tenhle větší kámen vyšší síla. To je jako otázka, nebo? Ne, to je jako to říkám. To je pravda? Jo, to je pravda. Jo, tak to jsem to vole vysvětlil asi jak... Ne, Newton prostě řekl, jo. Newton prostě řekl, ne, třeba to řekl Newton. Že síla je hmotnost, mass, krát acceleration, zrychlení. Cože? Ještě Jo, takhle, ty vole, to jsem to podělal. Tady s tím jsem asi neměl vůbec začínat. Newton řekl prostě, jo, všechno začalo Newton set, prostě to napadlo jen tak ve 3 ráno, že F force je hmotnost krát zrychlení. Jo, jednoduchý. Když mám tady ta fixa má nějakou Hmotnost? hmotnost a takhle. Já když ji pustím, tak na ní působí tíhové zrychlení Země. G. 10 metrů, no 9,81 bla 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 naměřeno metrů za sekundu. My zaokrouhlíme na 10 metrů za sekundu, jak se to říká. Mně to nedávalo smysl, proč se říká, jako, že to je 10 metrů za sekundu na druhou, jakože 10 metrů za sekundu. No to jako asi, já to chápu takhle, 10 metrů za sekundu, no a každou sekundu to zrychlí o těch 10 metrů, proto ještě za sekundu. Kdo nechápe, neřeší, možná to mám blbě, nevadí. Tak, aby jsme se konečně posunuli, hele. Ty vole. Prosím, už neříkej hlášku, aby jsme se posunuli, protože se nikam neposouváme. Pokud jste stále s námi, děkujeme za to, bude to dneska ještě dlouho. Ale na konci se dozvíte, Jak dlouho spadne. jak spadne kámen. Tak to je prostě klasika, jo, nemáme to připravený. Uděláme to jinak, jo. Věci, které padají směrem k Zemi, zrychlujou. A to zrychlení asi 9,81 metrů za sekundu. Když něco padá sekundu, bude to padat rychlostí 10 metrů za sekundu. Když bude padat To je 2 dobrý sekundy, si uvědomit. Když bude padat 2 sekundy, bude padat rychlostí 20 metrů za sekundu. Když máme auto, Jo, takhle. Tak už to zase nechápu.
Nevadí. Ale Když máme jako auto a řeknu, že to, směr. já řeknu, že to auto zrychluje rychlostí 5 metrů za sekundu, tak jak rychle, velocity, anglicky rychlost, pojede v čase 4 sekundy. Každou sekundu zrychlí o 5 metrů za sekundu. Jsem pochopil, že zrychlý, ale... Tak napadá mě 5x4, ale to je moc jednoduchý. No je to tak. Jo? 20. Každou sekundu zrychlí o 5 metrů za sekundu. První sekundu Jo, jede 5, pak jede 10, jo, pak ono to jde jako postupně. Jakože je to prostě... Že zrychluje jako ale když se na to podíváš 4 sekundy, tak... Jasný. Jo, tak jako tu první sekundu, Jo, takhle, chápu. a takhle zrychluje postupně, no. OK. Tak. A vlastně stejný je to i u toho našeho kamene, kde prostě zjistíme měřením, že ono to, že jo, tak víme, že to zrychluje, protože když to pustím z téhle výšky, tak je to jiná rychlost, než když to pustím z téhle výšky. Souhlasí, no. A prostě experimentálním měřením, dost jednoduchým z těch výpočtů, který teďka uděláme z těch úvah, tak bychom to vypočetli, kolik to je. Zjistíme, že to je teda asi 9,81 metrů za sekundu. Je to zrychlení. A acceleration. Jo, když já ti ještě řeknu, jak dlouho to bude padat, tak ty mi řekneš tu rychlost. Takže jak jsi to říkal, takže sekundu 10, 2 sekundy 20, 3 sekundy 30. Přibližně tak, Přibližně. řeknu, kámen padá z letadla 30 sekund. Jakou letí rychlostí? 300 metrů za sekundu. Když je 1 metr za sekundu asi 3,6 km za hodinu, to okrouhlíš na 4, kolik to je? 300x4? Ještě jednou to bylo moc rychlý. Nebo to řekni, netráp mě. Sakra chudák. Jo, možná to potřebujeme. Jo, tak Tomáš by řekl, že ten kámen dopadne rychlostí 12 km za hodinu. Pozor! Tak rychle by neletěl, protože na ní působí ten odpor vzduchu. Ale v těch našich malých výškách to zanedbáme. Fyzika jsou 2 slova. Předpokládejme a zanedbejme. Jo? No ale pak něco jako nezanedbejme a to ne. No ne, všechno. My třeba ten kámen, my ho nahrazujeme za hmotný bod, za kuličku jenom. Aha. A pak na ně nepůsobí ty. A že jo, kdyby pak měl jako jiný prostě, já nevím, jako když to bude kulatý kámen a placatý kámen. Ale tak chytrý nejsem, ale jo, bude to rozhodně jiný. Prostě, že jo, ten. Tak to už tam bude kámen, tak no jako bude to kámen, chápu. No. Že jo, když jsem pustil papír, tak taky padá pomalejc než... Když dál, musíme to stihnout. Takže, jdu kreslit graf, jo? Jo. Tady, to je graf, graf má mít co? XY osy. Popsaný osy, no, tak tady to je čas, T jako? Time. Jo? A tady to je naše rychlost. Velocity. Správně. A teďka, my nevíme, jak dlouho ten kámen padá, ale víme, že první sekundu bude mít jakou rychlost? 10 metrů čas za sekundu. v sekundách, rychlost v metrech za sekundu. Ježišmarja. Jo, to je jako, že to je v sekundách a v metrech za sekundu. Proto jinak bych tady musel psát, že to je 1 s. Dobře. 10, 20, 30, 40, 2. Tak, budeme předpokládat, že G jako gravitační zrychlení je teda 10 metrů za sekundu, ať se nám s tím líp počítá, jo? Tak, šéfe, pojďme teda ukázat. No, ježiš, už jsme tady skoro 20 minut, no, 14, tak už jsme skoro u konce. No, vlastně nejsme. Ne, už tady něco máme na týden. Tak, jak by vypadal, my nevíme, jak dlouho padal, tak představme si, že na ní nepůsobí odpor vzduchu, prostě padá. Jak bude vypadat ten graf toho, no? V 1 sekundě padá rychlostí 10 metrů za sekundu. Jo, pro mě je důležité, abys to chápal, jo, protože... Ve 2 sekundách 20, vždycky prostě o těch 10 víc. 30, ještě to přesně. 30. Zkrátka si můžeme všimnout, když to trochu překreslím, že je to prostě... Tak a je to spojitý. Od nuly hezky, tak vlastně. Má ta křivka nějaký tvar? Rovná. Je to lineární funkce. Přímka, jo, tady to úplně přímý není, ale dobrý. Budeme předpokládat, zanedbáme. Lineární od slova line, je to i z latiny nějak dál, nevíme, jako line, anglicky přímka. Tak, jak z tohohle grafu určíme, jakou uletěl dráhu ten kámen? 45 metrů tam, ne. No to nás zajímá, ale kdy to bude? Aby jsme zjistili ten...
teďka máš jenom tenhle graf a mě zajímá, v jakou dráhu třeba uletěl v sekundě 1. No tak 10. Ne, dráhu, nebo co? Dráha je... 10, ne? No to ne. To by musel padat celou dobu, těch 10 metrů za sekundu. No tak tady... Sekundu padal. No ale tady třeba nepadá ještě těch 10 metrů za sekundu. No tak tam to zrychluje. Tam bych ti neřekl 10. Tak. Představ si, že ten kámen, nebo že to není kámen, že to tak máme auto. No. A to auto jede rychlostí 10 metrů za sekundu, neboli 36 km za hodinu. Aha. Jede pořád stejně rychle, takže je to takhle jako konstantní funkce. Aha. Jak daleko ujede za 1 sekundu? 10 metrů. 10 metrů. Jo, jak daleko ujede za 30 sekund? 30 metrů. 30 sekund? Jo, ne. 300 metrů. Jo, obecně bychom to mohli napsat, že když máme ten pohyb takzvaně rovnoměrný. Tady se taky někdo potí. Rovnoměrný prostě. Jasný. Tak ten S jako Sekunda. Ne, se je jako dráha. To je čas. No, nebudeme vás nudit, prostě nevím, co to je. Spočítej jako V-krát. Rychlost krát Rovnoměrný čas. přímočarý pohyb. Rychlost krát čas. Jenže tady to Je nemůže. dráha. No. Jako dýlka. Jak daleko to ujede, když Jo. máš prostě Jo, auto, se jede jo, takovou jo. rychlostí, tak Jo. vynásobíš. Okay. Takže ty jsi mi řekl, že tady to uletělo 10 metrů, přitom tady to zrychlovalo a tady to jelo stejnou rychlostí, tak tady to musí být méně přece. Protože tady to ujelo 10 metrů a jelo to celou dobu stejnou rychlostí. No. Tu sekundu 10 metrů. Jenže tady to začalo na nule. No Tak to musí být nějaká menší vzdálenost. Než těch 10. Ty vole. Jo, Tak to je dobrý. to je dobrý, no. Hele, kdyby jsem, schválně zkusím, jo, typ, No. čistě graficky, tak by to měla být půlka. Protože, že jo, když jsi vybarvil celý čtvereček, jsem blbej, no. tady vybarvíš půlku. Je to dobře a dokázal bys mi říct, proč je to obsah graf pod křivkou, ta dráha, kterou ujede? Já tam vidím ten pravouhlý trouhelník, že jo, ale nevím, jestli to mi k něčemu je. Já jsem tady začal mazat tabuli z ničeho nic. Dobře. Ale nebudem vás zdržovat, dámy a pánové. Představ si, Už je to zase tady. před, Já se vůbec nechcem zdržovat. představ si, že by ten pohyb nevypadal takhle, No. ale že by No já zrychloval si furt prostě po vidím. krocích. No. Tak jako jsme si to ukazovali u tam toho, tak pronásobíš vlastně tu rychlost s tím časem. Jo, V krát T se rovná A dráha. vlastně je to obsah toho obdélníku. Jo, protože bereš ten Jo, čas rozumím? a tu Rozumím. rychlost. No a kdybys chtěl vědět celkovou tu dráhu, kdyby zrychloval takhle, tak vynásobíš vždycky tu rychlost krát ten čas. Mhm. Jo? Souhlasím. A takhle ti vznikne zase ten obsah plochy pod tou křivkou. No tak my si můžeme představit, že on sice zrychluje takhle jako spojitě pořád, ale že si to rozdělíme na strašně moc tady těch malinkých obdélníků a spočítáme všechny jejich obsahy. A ty sečteme. Jako jsme to udělali No, tady. no. Tím pádem, když jich tam dáme nekonečně mnoho, nebo hodně, tak nám se vybarví celá ta plocha pod tou křivkou. Pod tím grafem. To zní hezky. Já, co to teda mám násobit já jak? Sakra. Nebo to mám říct já? Ne, to ti říkám, že tak je. Jo? Dává to smysl nebo ne? Nebo ne? Takhle jo. A chápeš, proč to tak je? No jako nevím možná, co bych teď počítal, ale jak to chápu? No tak jestli nevíš, tak nechápeš. Tak počkej. Mě zajímá, když tady mám prostě graf rychlosti. Polož otázku znovu. Dobře. Uvidím, Tady jestli mám, jsem se někam tady dostal. mám graf rychlosti. Samozřejmě nechceme vás zdržovat. Tady mám graf rychlosti. Něčeho jsme se nedali, dokdy to máme. Tady mám čas. Já ho vidím. Tady mám rychlost. Ano. Jak spočítáš, jo, je to nějaký auto, co jede prostě a jde pořád dál, jednou zrychlí, pak zpomalí a takhle se mění ta jeho rychlost. Jo. Jak spočítáš, jak daleko ujelo? Když jede pořád rovně. Spočítám v každém bodě jako... No ta myšlenka Čas je taková, krát. že jak jsme si ukazovali, tak je to, jako by jsme počítali, že chvilku jede pořád stejně rychle Jo. a vlastně to sečteme. Jo. Jo, a když jich tam dáme dost, tak nám nakonec jakoby vyjde
ten obsah pod tou křivkou. Takže když máme takhle křivku, tak s pomocí matematiky to dokážeme dopočítat. Já se bojím, že to z toho nikdo nepochopí. No, zkus, si to chápu. Tohle chápu. Nakresli to a polož otázku. Znova. Takže. V čase 5, Aha. když to auto, ať je to kámen nebo auto, který se rychluje takovouhle rychlostí, Jasný. tak jakou vzdálenost ujede za 5 sekund? No tak... A může to spočítat jako obsah trojúhelníku? Můžeš. Aha. Říkám, to je obsah, to je plocha pod tou křivkou. Dobře. To už nás sranda přišla, jsme se tady smáli jak paviáni opilí a teďka vole 20 minut, už jsme v hajzlu. To bude 50. To je dobře. Takže já si to jako překreslím, že je to jako, že tohle, tady je těch 5. Bude to, dobře, prostě to bude fungovat, ty jednotky neřeším, prostě to funguje. Druhou. No, Pythagor. A co tě zajímá? Jo, počkej, nepočítám. Nepočítám, obsah počítám, ne odvěsno. No. Takže vím všechno, a krát B lomeno 2. Myslím, že to video o těch švadlenách bude úspěšnější teda. No, a to byla zkouška jenom. No. A to měla být minutová zkouška, a krát B a lomeno 2. No, tady to mělo trvat 10 minut. 5, No. prostě 200 pade děleno, no já si to píšu. 200 pade je, no jasný, děleno 2, 125. Tak co je Ačko? Počkej, že bys to měl dobře? Jo, máš to dobře, tak já blbnu. A je to, na co se snítal, na uraženou vzdálenost, a tady máme metry, tak to asi budou metry. No. Tak asi určitě. Ti ukážu trik. Máš obsah, což jsou co? Počkej, já jsem počítal obsah vlastně. Obsah, no, ale tady ta strana je rychlost. To jsou metry za sekundu. Metr lomeno s můžu napsat matematicky jako metr krát sekunda na -1. Jednotky, jo? A vydělíš to čím? Vynásobím, ne? A vynásobíš to čím? VA. Metry. Časem, jo? Tohle Jo. krát tohle. Ano. Tohle, pravý úhel, tohle krát tohle lomeno 2. Metr za sekundu krát sekunda. Matematiky, zase škrtne, zbyde ti metr. Proto metrů. Taky protože vzdálenost měříme v metrech. Jo? Dobrý. Tak, a já se teda ptám, když tady máš 45 metrů, kdy bude obsah 45? V jakém čase? Jo. To dává smysl? To dává smysl. To je rovnice, ne? No, tak ji spočítej. Mám ti možná jako našetnout. Aby jsme vás nezdržovali. My rychlost můžeme napsat jako tady toho palicího kamene krát G. Ano. MG. No tak tohle. Jo, počkej. Jenom abys, nebo dobře, já to řeknu. No já to řeknu. Já říkám, ale jako nevnímám moc. Já si vždycky, jako když ti přidám kameru, tak teprve v tu chvíli začínám myslet. Jako já nezvládám tohle víc. Já taky už moc nemyslím. Rychlost, MG. Ano. Strana tohle trojúhelníku. Ano. MG. Jo, a ti dáme kamkoliv, bude to M krát G. Ano. MG. M krát G. Magnézium. A teďka to vynásobíme. Sakra, tyhle. Jsem blbej. Už blbneš. T krát G. Čas krát zrychlení. Takže T krát G. Krát T. To je ten obsah. Lomeno 2. Dobře. To je ten obsah toho trojúhelníku. Mám jednu stranu, kterou je... Ale je jak říkám, já nevnímám. Ty jsi to napsal, já tomu věřím. Já prostě... Jak napsal, nehledám podle scénáře, ne. Ne, jako napsal, jako že jsi to... Tohle jsi napsal. Jo. Takže můžu napsat, že tady je ten známý vzoreček ze školy. Já si pustím nějaký lepší video, jestli chcete něco naučit. GT na druhou. Nebo můžu napsat jako obecně. Ale zase, kde se ozvíte. Akcelerace krát čas na druhou, když mám rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb. Nebo jestli se říká nerovno, ne, je to rovnoměrný. Tak, a kámo, all that set. Newton set. Newton řekl.
To je tragédie. To je tragédie. U naší dobré staré relace. Newton řekl. Rovná se 1/2 GT na druhou. Vyřeš rovnici. Tak, Luboš dej mi set. propisku a v té chvíli, kdy mám propisku, vidím tabuli v celý šíři před sebou. To dal docela těžký, lež. Začínám přemýšlet. Co tady proboha je? Dobře, nebudu přemýšlet nad tím, co to je. Jsou to pro mě jenom písmenka a rovnice. No to bys neměl, vole, ty musíš vědět, co to. Ty musíš vědět, co to znamená. Hele, jinak. Napiš si, co víš z těch písmenek a co nevíš. Jo. Háčko, nevím. Máš tady napsaný. A to jsem nechtěl být sprostej, ale to už je pak konečná. Dobře, já si to napíšu sem. Háčko 45 metrů. Háčko vím. A jsou tam jenom 3 neznámí, to není tolik. No. A už jsem jednu objevil. Dobře. A GT... Jakou GT? A co je Gčko? Gravitační zrychlení. No. 10 metrů za sekundu. Ano, za sekundu. 10 metrů za sekundu na druhou, no. Má lomeno se na druhou, jo. No a v tom případě mám jednu neznámou. Ano. V matematice se to dělá většinou tak, v matematice se to dělá většinou tak, nebo já to dělám, že si to doplním, pak hledám, ve fyzice jsou takový trhlý a já to chápu. Ty to většinou vyjádřej to téčko a pak teprve dosaděj. Jo, to zvládneš to s těma písmenkama? Zvládneš to s těma písmenkama nebo ne? Hele, matematici jsou jedni, fyzici jsou druhý, teď tady jsem já, mám v ruce propisku, že já jdu dělat, co bych udělal prostě. Jsem dám 45. Doufám, že jednotky jsou dobře. To už nebudu. Teďka nepíš jednotky. No, teď říkám, že jsou jako snad dobře, že jo? Že kdyby tady byly kilometry, tak se na to můžu vyjít. Jo. Jo. Krát. 10? Jo, nic není. Metry za sekundu. Tam jde o to, že ty jednotky musí vycházet, jestli ta rovnice jako platí, jo? Že T na druhou. Krásná parádička. Začínáme, jdeme na to. Vynásobíme 2, zbavíme se zlomku. To je frajer. Má tím dobrý. 10. T na druhou. Zbavím se tímhletím před téčkem. Vydělím to 10. Už si klekám na kolena. On se z nás nestane druhá svatba Jiřího Káry. Svatý 9. T na druhou. A teď, už si to moc nepamatuju, ale ještě možná překvapím, že to doufám, že mocnina, prostě ta 2 na druhou, musí být i tady, aby to se dalo jo, vyřešit. super, já se zatím projdu. Na druhou, ne. Doufám. Co na druhou je 9, je to 3. 3 na druhou. Proč má zase ten sarkastický hlas, to už se mi nelíbí. A teď můžu tu 2 dát pryč, ne? Jo, můžeš, no. Tři co, vole, knedlíky. To je čas? Jo. Můžu to potrhnout. Jo. Tak já jenom, je to dobře, jsou to 3 sekundy, spadne za 3 sekundy. Tvůj první tip 3,2 byl dost dobrý. Juhu! To bylo fakt těžké. Prosím, vem si to. Ještě jenom tady doplním, že jo, tady to je jako dobře ve fyzice, ale že jo, já bych mohl říct, že to může být i -3, vole, protože -3 na druhou je 9. Ale čas může být jenom kladný, jo? Jinak, kdybychom to řešili jako nějakou rovnici. Zatím nikdo neřekl, Kdybychom to řešili jako nějakou rovnici v matice, low battery. tak buď napíšu, vydrží, tak buď napíšu takhle. Můžu dát close, nevypne to natáčení. Ještě vydrž, už je to skoro hotový. Close, no. X na druhou, buď můžu napsat takhle, takže absolutní hodnota z x jsou 3. X je plus minus 3. Kdo chápe, ten chápe, kdo ne, ten ne. Nebo napíšu, že x na druhou je 9, tudíž plus minus x jsou 3 prostě, jo? Protože i ta minuska tam jde. Ale čas jenom kladnej. Zůstane kladnej. Jdem to smazat. A teď už víte, za jak dlouho by spadnul kámen z výšky 45 metrů. No, nebo vy. Tak to pojďme nějak uzavřít. Jo. Tak. Bylo to těžký. Plánovali jsme to na 10 minut, byla z toho půl hodina. Tak ale pokud někdo vydržel s námi,
Jsme za to moc vděční, budeme rádi za každý komentář, který napíšete. A protože jich moc nebude, tak nejspíš Taky jsme reagovat na všechny. plánovali jsme taky, že tady Tomáš bude hodinu, už je tady 2,5. A ještě teďka jedeme jezdit kamionem prostě. 250 po dálnici. Takže si nestěžujte, prosím, že jsme vám z 10 minut udělali půl hodiny. Příště víte, do čeho jdete. A ještě jdeme odemykat zámky. No, to si necháme pro sebe. To zase někdy příště. Takže budeme moc rádi, když se uvidíme ještě někdy. Nejspíš se možná už nikde neuvidíme, ale budeme rádi, že se ještě někdy uvidíme. Uvidíme. Čus. Nastav. No.